Takže programovací jazyk Rust. Takhle vypadá logo. Jste někdy viděli, tak takhle nějak vypadá. Co o něm říct? To moderní jazyk je, dá se říct, nebo jak ho popsat, je paměťově bezpečný, je určitě výkonný, dá se říct jen jiná rovnice, by se dalo porovnat výkonově. Na rozdíl třeba Pythonu je silná typová kontrola, takže musíte uvádět ty proměny. Nemá garbage collector, je to tady řešeno jinak, je to přes takzvané vlastnictví, takže v jednu chvíli může data vlastně objekt nebo odkaz, nebo jak to říct, proměna a je to prostě moderně pojatý, vychází syntakticky z C nebo C++, je taky objektově orientovaný, když trošku jinak, ten syntax je pak trošku jinak řešen, nebo jak to říct, jakože no člověk to musí nastudovat, to jiný, prostě to jiný. Je taky paralelní, nebo nevhodný pro paralelní záležitosti, jako výpočty a tak. Proto také, myslím, že Microsoft část Windows přepsal do Rustu. I část Linuxu má být přepsána, nebo je přepsána do Rustu, to jsem slyšel nově, tak i vlastně Google zvažuje, že by Android přepsal částečně nebo úplně do Rustu. A to jsou takový nevím, nepotvrzený zprávy, takže to nějak šířil. Co teda, ale ještě bych mohl uvést, je ano, třeba takovou zajímavou vlastnost, že třeba podobně jako v Pythonu, on nemá veškerou funkčnost v sobě, ten jazyk, to znamená, ty knihovny jsou tady řešeny tak přes takový balíčkovací systém, podobně jako třeba v Pythonu, to je určitě výhodné a líbí se mi to studuju to už nějakou chvilku a myslím, že se tomu budu věnovat. Takže tak, další části ukážu známý příklad z učebnice Rustu. Známý jednoduchý příklad z učebnice Rustu. Napíšu ho tady, ukážu, jak se tam dělá vlastně v celém tom prostředí a uvidíme, no. Takže Rust jsem si nainstaloval, to ukazovat nebudu, protože to na každém systému jiný trošku. Je to na Windows, na Macu, na Linuxu třeba. A teďka, ale co ukážu je, že přejdu do složky, kde budu chtít vytvořit nový projekt v Rustu. Ano, jsem. V Rustu je zásadní příkaz cargo. Ten už přes ně přistupuju z příkazového řádku, takže já napíšu cargo. Vlastně s tím můžu řešit hodně věcí v tom. Vytvářet nové projekty, testovat je, zobrazovat si třeba i nápovědu nebo prostě různé věci a taky balíčky si dovážet přes ten příkaz cargo. Já ještě napíšu cargo mezera new to je název toho projektu, tak mi to v té složce vytvoří nový projekt. Ano. To můžu zkontrolovat, že tady přibyl tady ten projektík.
Tak, co... Teď mám dvě možnosti, nebo mám jich víc samozřejmě. Můžu si přes nějaký editor vytvořit samozřejmě naprogramovat nějaký kód, napsat si ho a pak přeložit. A nebo to můžu přímo přes nějaký notepad nebo něco. Já zkusím přes Visual Studio Code to otevřít. Já jsem tam už dopředu vytvořil vlastně, nainstaloval Rust, takový doplněk, takže by to mělo umět ty zdrojáky aspoň zvýrazňovat nějaký základní věci. Tady v té složce hádání čísel jsem vytvořil několik souborů, mezi nimi tady tento Cargo TA Analal. To je popis vlastně toho projektu. Tady mám vlastně jméno toho projektu, verzi, nějaké věci a tady mám dependencies. Já si už dopředu vím, že budu hádat čísla a k tomu budu potřebovat generátor náhodných čísel, takže už dopředu vím, že budu potřebovat balíček, který není standardně v Rustu jako základ jazyka, uložím si to. A teď, když přes ten příkaz cargo mezera update, já jsem se dovezl, že potřebuji závislost na balíčku 0314, rand, balíčku 0314, generátor. Když teď dám update, aha, tak to se mi nepovedlo. Jo. Tady, už jsem doma. Takže teď. Ano. Teď mi to přidalo rand 3.23, to je a tady v závorce mám nejnovější verzi, že je 2.85. Nějaký věci, prostě mi to updateoval nějaký knihovny. No, takže tenhle soubor je důležitý cargo terminal a podíváme se složky srdce, kde by měl být MineRS, což je hlavní zdroják toho projektu. Teď už máme velkou kostřičku. Já bych nezapomněl, že v tom projektu budu používat ten rand. Tak si to tady jenom tak jako poznamenám. Rand. A ještě si napíšu, že používám use rand. Tak dopředu. Co ještě budu potřebovat? Budu potřebovat vstup z klávesnice. Takže tohle budu využívat. Myslím, že to tam bude ještě, jo, na use standardní součást, co to je standardní knihovna, která je součástí toho Rustu, takže komparační výčtový typ.
Tak to byla první část. To budu potřebovat. Já si tady nějak naznačím, tak bude jako taková textová hra, kdy vlastně budu hádat, no takhle počítač si bude jakože myslet nějaký číslo a já budu hádat vlastně jako uživatel, které si myslí. On mi řekne, jo, myslím si číslo, řekni, hádej. A já prostě řeknu třeba 6, on řekne, a číslo je větší, to si myslím. Třeba 10, číslo je menší a takhle budu prostě postupně odhadovat, jak on vlastně bude reagovat. Takže tady si to napíšeme. A můžu klidně používat Unicode. Rast podporuje i takové ty smajlíky, takže veškeré Unicode znaky. Takže docela bomba, říkáme to moderní jazyk. Ano, teď si vlastně dáme seru. A to tady číslo si generuju. Přes ten generátor Rand. Dosahu a low necháme na od 1, no co to píše, do 100 třeba. To bylo moc náročný na ohodnutí. Vložím. A teď vlastně já mám vygenerované to číslo. A teď se mě bude počítač ptát. A budete zkoušet takové semičky, takže já si tady definuji semičku. Semičku, to je obecná semička bez podmínky, která bude fungovat, dokud prostě tam neuvidí nějaký příkaz break nebo continue, který ovlivňuje chování té semičky. To je taková, to třeba v C není, to je taková semička ani v podobných jazycích. Tak zkusíme zase něco napsat na vazovku. Hádej číslo, tak teď bychom mohli napsat jako napiš svůj tip. Napiš svůj tip. Ano, třeba uložím, to je to. Napiš svůj tip. Pro ten můj odhad si vytvořím proměnou. Proměna se vozí klíčem svém let a když se by tu proměnu mohl změnit, tak ještě tady to musí, je to ukázka, nebudu to popisovat do hloubky, ale prostě proměna bude typu řetězec, no prázdný řetězec, ten pak doplním v dalším kroku. Ano. Standardní vstup. Read line. A já si tady dám uložit to do tohoto.
To je taková zvláštnost. Nebo jestli zvláštnost. Co tohle v případě, že nastane nějaká výjimka, tak tady ten příkaz expect obaluje tady vlastně obaluje tady tento příkaz na čtení řádku a vypíše mi jakože něco ve smyslu chyba nebo něco. Chyba příště. Je vlastně součást toho čtení řádku. Je tady, přijde mi to jako výjimky v jiných jazycích, tady bylo try, expect, a to je nějaký výpis. Asi to bude nějaká náhrada toho, nebo možná i to má výjimky, tady ten rast. Já ještě nejsem tady daleko, ale je to docela vychytané někdy. Některé věci, co jsem zatím nastudoval. Takže jdeme dál. Dále si dáme. Ano. Převedeme ten text vlastně. Ten read line čte text. Je jedno, jestli to je nějaký číslo skládací, ale bere to jako text a já ho převedu tady na U32, to znamená bezznamenkový celočíselný typ 32-bitový, což by měl převést takhle. Vysvětlím to klíčové slovo match. Yes. Tohle ořeže veškerý znaky nového řádku a podobné blbinky, takže tam zůstane čistě jen ten text a tímhle ho vlastně převedu na to číselnou hodnotu. Ten příkaz match a tady vyhodnotí tento výraz a tady můžu nastat několik vlastně větví se tomu říká. Já to ukážu. V případě, že parse vrátí OK a nějaké číslo vrátí číslo do guess, to je pro mě ne. Ale v případě, že větev vrátí error, a tady už mě nezajímá nic, to znamená tadyhle. Zachovej si tak, že pokračuj, to znamená tady od tohoto bodu skočí zase na začátek. Jo, že tam zjistí chybu, tak to skočí na začátek a zase ti to napíš svůj typ, protože to zjistil chybu přitom. Tak. Si něco vypíšeme. Hledali si a tady dáme ten zástupný symbol za proměnou, což tady bude guess. No a zbývá teda vyhodnotit, co jsem uhodl, to znamená
To se zkusím přes ten příkaz mač a nějaké větve, kdy budu hádat, jestli je větší, menší, nebo jestli jsem se trefil. Guess compare, což vrací výčtový typ ordering. Porovnávat to budeme s secret number a takhle. Pokud je menší, vypiš. Vypiš. Příliš malý čník. Větší. Vypiš. Třeba příliš velké. Příliš velké. A to je nejdůležitější ordering. Equal. Trefili jsme se. Proveď tohle. To znamená vypiš. Vyhrál si a breakem ukončím vlastně tady tu smyčku loop. Uložíme. Takže teď mám nějaký kód a já budu to chtít otestovat, jestli se mi to přeloží. Takže přejdu sem, napíšu cargo, build, s tím bych mohl otestovat, jestli je kód v pořádku a zjišťuju, že tam nemám, ty to dováží ty jo, extend round, create or, Zkusme to takhle. Ještě jednou. Break, to je tady na řádku 32. Je mi to tady, jo. Správně jako vždycky. To takto. Můžu tady opravit ty chyby zrovna. Ano. Když se tady teda podívám, jak to tady vypadá. Target, debug, build, no. Jo, tady hádání čísel exe, takže tady mám už hotový program. Můžu si ho testovat. Spustím ho. Hádej číslo, napiš svůj typ. Máme třeba 5, enter. Příliš malé. 60. Příliš malé. 78. Příliš velké. Zkusíme třeba 69. Příliš malé. 70. 83. 82 už by mohlo. Ano. Tak.
Výborně, když to zmizelo, tak jsem to neviděl. A máme hotový projekt, v podstatě Exáč, takový základní programek, takže Rust funguje tak nějak.